Co kdyby nejmocnější lék na planetě nebyl v lékárně, ale v sklenici na vašem pultu, tichým způsobem dělající něco, co vaše antibiotika nemohou? Většina lidí nemá tušení, že zatímco moderní svět byl zaneprázdněn pasteurizací, sterilizací a zpracováním potravin na něco, co vydrží na polici a je v podstatě mrtvé, celé civilizace budovaly své zdraví na něčem úplně jiném. Kvašené potraviny. Potraviny, které jsou živé. Potraviny nabité miliardami prospěšných bakterií, enzymů, organických kyselin a bioaktivních sloučenin, jejichž plné pochopení teprve začíná věda. A zde je to ohromující. Studie za studií potvrzují, že váš střevo je základním bodem pro váš imunitní systém, duševní zdraví, metabolismus, pokožku a ochranu před chronickými nemocemi. Opravte střevo a opravíte téměř vše, co z něj plyne. Dnes vám ukážu 20 kvašených potravin, které přesně toho dokážou. Půjdeme od známého k mimořádnému. A do doby, než se dostaneme k číslu 20, pochopíte, proč tradiční kultury, které jedly tímto způsobem, neměly epidemické míry autoimunitních nemocí, deprese a chronických onemocnění, jež definují moderní svět. Zůstaňte s námi, protože číslo 13 na tomto seznamu je něco, co většina lidí ani nepovažovala za lék. A výzkum toho, co dělá s vaším metabolismem, je skutečně šokující. A číslo 17 je tak silné, že vědci ho nyní označují za jednu z nejpodceňovanějších kardiovaskulárních potravin vůbec objevených. Pokud chcete dostávat skutečnou vědu o jídle každý týden, klikněte na odběr právě teď. Pojďme na to. První. Kvašená cibule, probiotikum, které budovalo impéria. Začněme tady, protože kvašená cibule je místem, kde většina lidí začíná svou cestu kvašením a téměř ji vždy podceňuje. Na kvašená cibule je jednoduše zelí a sůl. To je vše. A přesto, co se stane, když tyto dvě věci spojíte a necháte je týden samostatně, je jednou z nejvýznamnějších medicínských proměn v celé vědecké oblasti potravin. Přirozeně přítomné bakterie Lactobacillus na listech zelí převážejí, konzumují cukry a produkují mléčnou kyselinu. Výsledkem je živá potravina s probiotickým obsahem, který může dosáhnout až do miliard na porci. Ale nejde jen o množství probiotik. Syrová, nepasterizovaná kvašená cibule obsahuje vitamin C, historicky dostatečný k prevenci kurdějí, a proto ji nosili na dlouhé plavby němečtí námořníci. Obsahuje vitamin K2, glukosináty z zelí s dokumentovanou protirakovinnou aktivitou a organické kyseliny, které přímo snižují zánět v střevní sliznici. Klinické studie ukazují, že kvašené zelí zlepšuje diverzitu mikrobiomu, snižuje markery střevní propustnosti, což lidé nazývají leaky gut, a podporuje imunitní regulaci. Studie Stanfordu zjistila, že vysoká konzumace kvašených potravin zvyšuje diverzitu mikrobiomu účinněji než i dieta s vysokým obsahem vlákniny. Jedna věc, kterou většina lidí dělá špatně, je koupě kvašené cibule v obchodě, v konzervách, která je pasterizovaná a neobsahuje žádná živá bakterie. Skutečná kvašená cibule je v chladícím oddělení nebo ve vaší vlastní sklenici. Pokud není chlazená a nešumí při otevření, není to lék. Tradiční použití 2 až 4 lžíce denně s jídlem. Nálev, tekutina, ve které leží, je stejně mocná jako samotné kvašení. Nevyhazujte ho. Druhý. Kimči. Imunitní armáda v keramické misce. Korea má některé z nejvyšších mírů rakoviny žaludku na světě a přesto má také některé z nejrobustnějších střevních mikrobiomů, jaké byly v populačním výzkumu změřeny. Vysvětlením je, věří vědci, kimči a paradox, který vytváří. Kimči je kvašené zelí, řetkvičky a zelenina s chili, česnekem, zázvorem a rybí omáčkou. Je to systém dodávání probiotik, zabalený do jedné z nejprotizánětlivějších kořeněných směsí na Zemi.
Fermentace produkuje rozmanitost kmenů Lactobacillus, na zejména Lactobacillus kimchi, které nejsou běžně přítomny v jiných kvašených potravinách. Studie dokumentují účinky kimchi na imunitní modulaci, snižování cholesterolu, citlivost na inzulin a úroveň zánětlivých cytokininů. Kapsaicin z chili přidává své vlastní protizánětlivé účinky, které zvyšují metabolismus. Česnek přispívá prebiotickými fruktosacharidy, které krmí bakterie, jež zároveň dodáváte. Jinými slovy, kimchi nejenže posílá do vašeho střeva probiotika, ale i s jídlem na cestu. Tradiční použití, malé množství, třeba několik lžic s každým jídlem. V tradičních korejských domácnostech bylo na stole vždy několik druhů kimchi. Rozmanitost byla stejně důležitá jako množství. Třetí, kefír. Starověký nápoj, který překonává jogurt. Slovo kefír pochází z tureckého slova pro pocit dobře. To vám něco říká. Kefír je kvašený mléčný nápoj, vyráběný kultivací mléka s kefírovými zrnky. Ne skutečnými zrny, ale symbiotickými koloniemi bakterií a kvazinek, které vypadají jako malé kvěťákové hlavičky. Výsledkem je něco, co obsahuje od 20 do 60 různých probiotických kmenů, zatímco běžný jogurt má obvykle 2 až 7. Není to marginální rozdíl. Je to kategoricky odlišné jídlo. To, co dělá kefír zvlášť silným, je fakt, že bylo prokázáno v klinických studiích, že kolonizuje střevo, což znamená, že bakterie neprocházejí jen skrz, ale si zřizují bydliště. Studie potvrzují, že snižuje příznaky laktózové intolerance, protože bakterie předžvíkají laktózu během fermentace. Zlepšuje příznaky syndromu dráždivého tračníku, snižuje zánětlivé markery a má prokázanou protirakovinnou aktivitu na zvířecích modelech. Existují také přesvědčivé důkazy o vlivu kefíru na duševní zdraví. Osy střevo-mozek je skutečná a pathways související s serotoninem, které aktivita mikrobiomu kefíru podporuje, jsou nyní považovány za skutečně významné v regulaci nálady. Tradiční použití, 1 šálek denně jako nápoj. Tradiční kavkazské horské komunity mezi nejdéle žijícími populacemi je po staletí pily. Už jejich dlouhověkost nebyla náhoda. Byla to kultura 4. Kombucha, živý detoxikátor. Kombucha je kvašený sladký čaj, který během 1 až 3 týdnů přeměňuje symbiotická kultura bakterií a kvazinek, známá jako scoby, na něco, co tělo velmi odlišně vnímá než cokoliv zpočátku. Kvašení vytváří organické kyseliny, především ocetovou a glukaronovou kyselinu, které mají dokumentované podpůrné a detoxikační účinky na játra. Obzvláště glukaronová kyselina se váže na toxiny a usnadňuje jejich vylučování přes ledviny a žluč. Tento mechanismus je základem tradičního tvrzení, že kombucha čistí tělo. A ukazuje se, že toto tvrzení má skutečné biochemické základy. Kombucha rovněž obsahuje vitamíny skupiny B, které se tvoří při kvašení, antioxidanty z polyfenolů čaje a skromný obsah probiotik. Obsah probiotik je nižší než u kefíru nebo kysané kapusty, ale její profil organických kyselin jí dává odlišnou terapeutickou roli, kterou jiné fermentované produkty nedokážou napodobit. Klíčové upozornění je, že komerční kombucha se značně liší. Mnoho komerčních variant je pasterizovaných, což ničí živé kultury nebo obsahuje tolik přidaného cukru, že odporuje přínosům kvašení. Hledejte syrovou, nepasterizovanou kombuchu s uvedenými živými kulturami a obsahem cukru pod 5 gramů na porci. Ještě lépe si ji vyrobte sami. Tradičně se užívá 120 až 240 ml před jídlem jako trávicí tonikum, nikoli jako náhrada limonády v nekonečných množstvích. Cílená, účelná denní dávka. 5. Tradiční jogurt. Základ probiotik. Zde je důležitý rozdíl, který změní vše, co si myslíte o jogurtu. Jogurt, který jedl ve starověku,
přecezený, plnotučný, vyrobený z celého mléka s živými kulturami, fermentovaný 12 až 24 hodin, je zásadně odlišný od ovocného, nízkotučného produktu, který dnes zaplňuje většinu ledniček. Skutečný jogurt vyrobený z Lactobacillus bulgaricus a Streptococcus thermophilus a fermentovaný dostatečně dlouhou dobu, aby kultury skutečně proliferovaly, má dokumentované účinky na trávení, imunitní odpověď a odolnost vůči patogenům. Randomizované kontrolované studie ukazují, že snižuje dobu trvání infekční průjmu, podporuje zotavení používání antibiotik a snižuje riziko infekce spojené s antibiotiky tím, že opětovně osidluje narušenou střevní flóru. I tuk je důležitý. Plnotučné mléčné fermentované produkty obsahují konjugovanou linolovou kyselinu, CLA, mastnou kyselinu s dokumentovanými protizánětlivými a tělesnými účinky. Odstraněním tuku, aby vznikl nízkotučný jogurt, se odstraní právě ta složka, i která z něj činí nejvíce metabolicky užitečný produkt. Tradiční použití, 1 šálek denně, prostý a plnotučný. Řecká a blízkovýchodní praxe přecedit jogurt do lap, hustou koncentrovanou formu, zvyšuje hustotu bílkovin a probiotik na porci. Jeste ho s olivovým olejem a bylinkami, jak bylo určeno. 6. Miso, továrna enzymů. V Japonsku, kde se miso jí již přes 1000 let, vědci zaznamenali něco zvláštního. Pravidelná konzumace miso byla spojena s nižšími mírami určitých druhů rakoviny, především prsu, i po zohlednění dalších dietetických faktorů. Následující výzkum odhalil, jak biochemicky složitá tato fermentovaná pasta vlastně je. Miso se vyrábí fermentací sójových bobů, někdy z rýží nebo ječmenem, s pomocí plísně Aspergillus oryzae. Po dobu od několika týdnů do několika let. Dlouho zrající miso je tmavší či bohatší a obsahuje více lékařsky koncentrovaných látek. Proces kvašení mění sójové boby přes enzymatické rozložení tak, že jsou téměř nepoznatelné od surové složky. Výsledkem je potravina mimořádně bohatá na trávicí enzymy, volné aminokyseliny, vitamíny skupiny B a izoflavony, které jsou kvašením přeměněny na lépe stravitelné formy. Kvašení také snižuje obsah fytátů v sójových bobech, které jinak brání vstřebávání minerálů. Studie ukazují, že miso, konkrétně, ne nezralé sójové produkty, snižuje zánětlivé markery, podporuje prospěšné střevní bakterie a může mít ochranné účinky na žaludeční sliznici. Tradiční použití. Miso polévka s daší vývarem, konzumovaná denně, často na snídani. Tradiční příprava nikdy nezavaří miso. Je rozpuštěno v horké, ale nevroucí tekutině, aby se zachovaly živé enzymy. Tento detail vždy hrál roli, tu i dříve, než si kdo uvědomil proč. 7. Syrový zralý sýr, zapomenuté probiotikum. Tady je něco, čeho si většina lidí nevšimne. Sýr je fermentovaná potravina. Správně vyrobený, zralý, syrový mléčný sýr je živým ekosystémem prospěšných bakterií. A jeho léková hodnota byla zakryta desetiletími průmyslového mléka, které tyto kultury pasterizovalo a ničilo. Syrové mléčné sýry, zralé parmazán, zralé gouda, syrový cheddar, roquefort a podobné tradiční odrůdy obsahují aktivní bakteriální kultury, které přežívají v sýrové matrici a žijí v střevě. Studie o zralých syrových sýrech ukazují, že obsahují laktobacily, bifidobakterie a další prospěšné druhy v podstatných počtech. Ale přínosy kvašení jdou dál než jen probiotika. Proces zrání produkuje krátké řetězce mastných kyselin, které přímo živí kolonocyty, buňky vystýlající váš konečník, a podporují střevní integritu. Zralý sýr je také jedním z nejbohatších zdrojů vitamínu K2 v podobě menachinonu 7, nejlépe dostupné formě, která směruje vápník do kostí a odklání ho od stěn tepen. Klíčem je syrový a zralý pasterizovaný nebo zpracovaný sýr. I ten, který se prodává jako přírodní,
měl svou kulturu zničenu. Tradiční tvrdé sýry od malých výrobců nebo dovážené evropské odrůdy jsou nejlepší volbou. Tradiční použití, malá porce, 1 až 2 unce jako součást jídla. Tak, jak ho jedli Evropané po staletí, jako koření, nikoli jako hlavní chod. Dávka je malá. Dopad je skutečný. 8. Kysané chleba. Starodávný bochník, který se sám tráví. Skutečný kváskový chleba není ten, který najdete v většině pekáren. Skutečný kváskový chleba je kynutý výhradně divokými kvasinkami a bakteriemi mléčného kvašení. Fermentováno alespoň 8 až 12 hodin, no často 24 až 48 hodin, v procesu, který fundamentálně mění obilí, než se vůbec dostane do vašeho žaludku. Tady je, co se během té dlouhé fermentace děje. Bakterie laktobacily konzumují cukry, které by jinak zvýšily vaši hladinu cukru v krvi, produkují kyseliny, které snižují pH chleba a rozkládají fytovou kyselinu, antinutriční látku v pšenici, která brání vstřebávání zinku, železa a hořčíku. Částečně tráví gluténové bílkoviny, čímž je činí strukturálně odlišnými a podstatně snáze stravitelnými pro trávicí systém. Studie porovnávající pravý kváskový chléb s konvenčním chlebem ukazují významně nižší glykemické reakce, lepší vstřebávání minerálů a zlepšenou stravitelnost i u lidí, kteří normálně reagují na pšenici. Někteří jedinci s nespecifickou citlivostí na lepek snášejí dlouho fermentovaný kvásek bez symptomů, do které by zažili s běžným chlebem. To je chléb, který jedli v dávných dobách. Hustý, pomalý, vyrobený z celých zrn, fermentovaný přes noc. Průmyslový bochník prodávaný v plastových sáčcích s 3týdenní trvanlivostí není chléb v žádném předkřesťanském smyslu. Je to výrobek inženýrství, který má tvar chleba. Tradičně se doma vyrábí z celozrnné mouky a udržovaného kvásku. Nakrájejte ho na silné plátky, opečte, namažte na něj dobré věci, pomalu ho jeste. Byl navržen tak, aby se tak i jedl. 9. Kavas, krvní tonikum, o kterém většina lidí nikdy neslyšela. Zde si na chvíli odpočinu, protože číslo 9 je něco, s čím se většina lidí na západě nikdy nesetkala. A je to škoda, protože to, co dělá pro krev a funkci jater, je pozoruhodné. Kavas je tradiční východoevropský fermentovaný nápoj, obvykle vyrobený z žitného chleba nebo řepy, který se po staletí používá medicínsky v Rusku, na Ukrajině a v Polsku. Původní chlebový kavas je v podstatě velmi nízkoalkoholický probiotický nápoj, vyráběný fermentací kůrek žitného chleba ve vodě. Kavas z řepy je ještě silnější, lékařsky vyráběný fermentací syrové řepy v solené vodě. Kavas z řepy je místem, kde začínají zajímavé výzkumy. Fermentace koncentruje betalaniny, červené pigmenty v řepě, s doloženými antioxidačními a protizánětlivými účinky a zároveň produkuje dusičnany, které tělo přeměňuje na oxid dusnatý, vazodilatátor, který zlepšuje průtok krve a snižuje krevní tlak. Fermentace z laktobacily přidává probiotický obsah a zvyšuje biologickou dostupnost přirozených živin řepy. Tradiční medicína ve východní Evropě používala řepný kavas na jaterní potíže, zpomalené trávení, anémii a špatnou cirkulaci. Na moderní výzkumy složek, které obsahuje, jako jsou betany, betalaniny, organické kyseliny a probiotika, potvrzují, že všechny tyto tradiční použití mají biochemickou platnost. Tradiční způsob užívání, malé sklenice, 120 ml před jídlem jako trávicí a oběhový tonikum. Je to chuť, která se musí získat. Zemité, mírně kyselé, hluboce minerální. Většina lidí, kteří vydrží, si na chuť zvykne a začnou si více všímat, jak se cítí. 10. Laktobakteriálně kvašené okurky, ne ty, co jsou v většině sklenic. Zde je jedna z nejdůležitějších odlišností ve všech kvašených potravinách. Existují 2 naprosto odlišné produkty prodávané jako okurky,
A pouze jeden z nich má skutečný vliv na vaše zdraví. Okurky v obchodech jsou většinou vyrobené s octem. Rychlé, levné, trvanlivé a zcela bez probiotik. Kyselina je chemická, nikoliv biologická. Je kvašení se neodehrálo. Žádné bakterie nepřežily. Laktobakteriálně kvašené okurky vyrobené tradičním způsobem, pouze s okurkami, solí, vodou a tymiánem, jsou úplně jiná potravina. Solný nálev vybírá laktobacily, které okurku zachovávají prostřednictvím skutečného kvašení, produkují mléčnou kyselinu, enzymy a živé kultury, které se dostanou do vašeho střevního traktu v neporušené podobě. Tyto okurky se konzumovaly po staletí ve východní Evropě, na Blízkém východě a v Asii jako trávicí pomůcka, prostředek na zmírnění kocoviny a podpora imunity. Nálev je slavně využívaný sportovci pro rychlou úlevu od svalových křečí, fenomén, který vědci spojili s nervovým reflexem spuštěným z chemických látek, nikoliv jen s hydratací nebo elektrolyty. Studie ukazují, že kvašená zelenina zvyšuje hustotu a rozmanitost prospěšných střevních bakterií. Je také významným zdrojem vitamínu C a minerálů ze samotné zeleniny. Tradiční užívání 3 až 5 špiček nebo hrst plátků z jídly několikrát týdně. Nálev, podobně jako ukysané zelí, má medicínské účinky. Nevyhazujte ho a přečtěte si etiketu, pokud je napsáno ocet. Není to to, co hledáte. 11. Tempeh. Vysoce proteinová fermentace, která mění sóju. Zcela nefermentovaná sója má skutečně složitý nutriční profil. Obsahuje fytoestrogeny, fytovou kyselinu a inhibitory enzymů, které narušují vstřebávání bílkovin a minerálů. Důvod, proč tradiční asijské kultury nezaznamenaly problémy, na které některé výzkumy poukazují u konzumace sóji, je jednoduchý. Fermentovali ji. Tempeh, tradiční indonéské jídlo, je celé sójové boby fermentované s rýžovitou plísní do husté, pevné hmoty. Fermentace úplně mění sóju. Fytová kyselina je výrazně rozložena, což zlepšuje vstřebávání zinku, železa a vápníku. Inhibitory enzymů jsou neutralizovány. Fytoestrogeny jsou metabolizovány do forem, o nichž výzkumy naznačují, že mohou být chránivé proti hormonálně závislým nádorům, nikoliv problematické. Co zůstává, je potravina s 30 gramy kompletních bílkovin na šálek, významným obsahem vitamínu B12, který je vzácný v rostlinných potravinách, a prebiotickým vláknem, které krmí střevní bakterie. Fermentace z rýží také produkuje přirozené antibiotika jako součást obranného mechanismu plísně, látky, které vykazují protimikrobiální aktivitu v laboratorních studiích. Tempeh je jedním z nejúplnějších rostlinných zdrojů bílkovin, které byly kdy studovány. Obsahuje všechny esenciální aminokyseliny v důležitých množstvích, což z něj činí skutečnou náhradu masa, nikoliv jen symbolickou. Tradiční použití do nakrájené a osmažené na kokosovém oleji, marinované a grilované nebo rozdrcené do dušených pokrmů. Výrazně absorbuje chuť a odměňuje odvážné koření. Jeho textura, hustá a mírně žvíkavá, je uspokojivá způsobem, který většina rostlinných proteinů nedokáže nabídnout. 12. Kokosový kefír. Bezmléčný lék pro střeva. Pro každého, kdo nemůže snášet mléčné výrobky, ale chce probioticní složitost kefíru, kokosový kefír není kompromisem. Je to skutečně odlišný léčivý pokrm s vlastním profilem přínosů. Kokosový kefír se vyrábí fermentací kokosového mléka nebo kokosové vody s kefírovými zrny nebo práškovou startovací kulturou. Fermentace produkuje hojnost probiotik, organických kyselin a unikátních středněřetězcových mastných kyselin z kokosu, které mají vlastní antimikrobiální vlastnosti. Kaprylová kyselina a laurová kyselina, obě přítomné v kokosu, ji mají doložené antifungální a antibakteriální účinky, které synergicky působí s probiotickými kulturami.
Výzkumy ukazují, že složení mastných kyselin v kokosu je zvláště účinné proti přemnožení kandidy, což je běžný spouštěč trávicích potíží, mentální mlhy a kožních problémů. Kombinace antifungálních mastných kyselin s probiotickými kulturami, které vytlačují patogenní kvazinky, činí kokosový kefír obzvlášť užitečným pro lidi zotavující se z antibiotických škod nebo chronických problémů spojených s kvazinkami. Je také bohatý na elektrolyty, pokud je vyroben z kokosové vody, draslík, hořčík a sodík, což z něj činí jedinečně regenerační nápoj po nemoci nebo intenzivním fyzickém výkonu. Tradiční použití. 1 šálek denně jako ranní nápoj nebo mezi jídly. Kokosový kefír má obvykle mírně sladkou a příjemně nakyslou chuť. No jeden z nejpřístupnějších fermentovaných produktů pro lidi, kteří s tímto světem teprve začínají. 13. Fermentovaná pálivá omáčka, metabolický oheň. Toto je ta, na kterou jsem na začátku narážel. Většina lidí považuje pálivou omáčku za koření. Koření. To vymezení je tak nedostatečné, že je téměř trestuhodné. Fermentovaná pálivá omáčka vyrobená lacto, fermentací čerstvých čili papriček namísto přidání octa, spojuje 2 z nejvíce metabolicky aktivních složek v potravinách. Živé probiotické kultury a kapsaicin. Kapsaicin, látka, která dělá papričky pálivé, se váže na receptory v střevní sliznici, které spouštějí řetězec efektů. Zvýšení metabolického tempa, snížení signálů hladu, stimulace vylučování trávicích enzymů a přímá antimikrobiální aktivita proti H. pylori, jednomu z nejčastějších spouštěčů žaludečních vředů. Studie ukazují, že kapsaicin zvyšuje termogenézi, spalování kalorií až několik hodin po konzumaci. Samotný proces fermentace koncentruje kapsaicin tím, že rozkládá buněčné stěny papriček a současně přidává lactobacilové kultury, které zlepšují střevní rozmanitost. Výsledkem je kondiment, který je současně probiotik, protizánětlivý, antimykotický a metabolický posilovač. Fermentované pálivé omáčky se vyrábí smícháním čerstvých papriček se solí, fermentují se 3 až 7 dní a následně se mohou rozmixovat do hladka. Proces je jednoduchý. Výsledek je zcela odlišný od komerčních pálivých omáček s destilovaným octem. Tradiční použití. 1 či 2 polévkové lžíce k jídlu při každém jídle. Tradiční mexické, korejské a západoafrické kuchyně všechny obsahují fermentované paprikové přípravky jako denní stolní koření. Ne jako náhody v chuti, ale jako funkční potraviny začleněné do kulturního zvyklosti. 14. Fermentovaný česnek s medem. Legenda imunity. Když vezmete 2 z nejúčinnějších antimykotických potravin na světě, syrový med a česnek, a fermentujete je společně, stane se něco pozoruhodného. Fermentace promění syrový česnek prostřednictvím enzymatického prostředí syrového medu. Alisin, hlavní aktivní složka v česneku, se stává stabilnější a biologicky dostupnější. Antimikrobiální látky v medu se koncentrují a bakterie přítomné na obou potravinách spouštějí pomalou fermentaci, která během týdnů produkuje další enzymy a bioaktivní sloučeniny. Klinické studie ukazují, že česnek snižuje frekvenci nachlazení a horních dýchacích cest, snižuje krevní tlak, LDL cholesterol, inhibuje agregaci krevních destiček a má širokospektrální antimykotickou aktivitu. Na výzkumy o syrovém medu potvrzují jeho antibakteriální účinky proti rezistentním kmenům, antivirové vlastnosti a urychlení hojení ran. Fermentovaný med s česnekem, vyrobený ponořením celých oloupaných stroužků česneku do syrového medu a fermentací po dobu 4 až 8 týdnů, se používá v tradiční asijské i evropské herbalismu jako imunitní tonikum. Fermentované stroužky zjemní v chuti a stanou se rozetíratelnými. Med se hluboce infuzuje aktivními látkami z česneku.
Tradiční použití. 1 až 3 stroužky denně během sezóny nachlazení a chřipky s čajovou lžičkou fermentovaného medu. Při onemocnění přidejte dávku. To je druh věci, kterou vaše pradědeček měl doma a váš lékař o ní nikdy neslyšel, ale biochemie tu je. 15. Jablečný ocet s matkou. Regulátor krevního cukru. Jablečný ocet s matkou je technicky konečným produktem alkoholové fermentace, následované octovou fermentací. Stejný základní proces, který vytváří všechny octy, ale v tomto případě je zachován živý kulturální kmen, nikoli filtrován a pasterizován. Matka je kolonie bakterií odpovědná za fermentaci, viditelná jako mlhavá, pruhovaná hmota usazující se na dně lahve. Produkty bez ní byly zbaveny všeho, co činí jablečný ocet funkčním. Výzkumy týkající se ACV s matkou patří mezi nejvíce prakticky významné v nutriční vědě. Mnoho kontrolovaných studií ukázalo, že konzumace 1 až 2 polévkových lžic před jídlem s vysokým obsahem sacharidů snižuje skoky krevního cukru po jídle o 15 až 30 %. Mechanismus spočívá v tom, že kyselina octová inhibuje enzymy, které štěpí škrob na glukózu, čímž zpomaluje příval sacharidů. Pro každého, či kdo řídí hladinu cukru v krvi, a vzhledem k moderním dietám je to většina lidí, to není zanedbatelný efekt. Studie také ukazují zlepšení citlivosti na inzulin v průběhu času při pravidelném užívání, snížení hladiny glukózy na lačno a významné účinky na hladinu triglyceridů. Jablečný ocet také stimuluje tvorbu žaludeční kyseliny u lidí s nízkou žaludeční kyselostí, což je překvapivě běžný a z velké části neléčený stav, který stojí za chronickým nadýmáním, špatnou absorpcí živin a náchylností k patogenům. Tradiční použití, 1 polévková lžíce naředěná ve sklenici vody, konzumovaná 15 minut před jídlem. Nikdy ho nepijte přímo. Kyselina poškozuje zubní sklovinu. Naředěný je jedním z nejjednodušších a nejvíce vědecky podložených zásahů na tomto seznamu. 16. Kvašená červená řepa. Zázračný posilovač oběhu. Řepa je již sama o sobě jednou z nejvýživnějších zelenin na světě. Kvašené řepy jsou však něco úplně jiného. Lactofermentace řepy koncentruje jejich obsah dusičnanů, přidává probiotické kultury a zvyšuje biologickou dostupnost jejich přirozených antioxidantů betalainu. Dusičnany a řepa jsou ústy bakterií přeměněny na oxid dusnatý, molekulu, která rozšiřuje cévy, zlepšuje oběh, snižuje krevní tlak a výrazně zvyšuje sportovní výdrž. Náhodné kontrolované studie konzumace řepy ukázaly skutečné snížení systolického tlaku, někdy o 5 až 10 mm rtuti, srovnatelné s některými farmaceutickými zásahy. Studie u sportovců ukazují zlepšení času do vyčerpání, lepší využití kyslíku a rychlejší regeneraci. Efekt je natolik skutečný, že řepa je nyní zakázána na některých vrcholových sportovních soutěžích. Fermentace přidává probiotické kmeny laktobacilů a zvyšuje biologickou dostupnost železa a folátu v řepě. Také činí potravinu lépe stravitelnou. Syrové řepy mohou být pro citlivé trávicí systémy náročné, zatímco kvašené řepy jsou obvykle dobře snášeny. Tradiční použití: půl šálku kvašené řepy jako přílohy nebo 3 až 4 unce nálevu jako denního toniku. Barva je alarmující. Zbarví vaši moč do růžova, což děsí lidi, kteří nevědí, co očekávat. To není problém. To dělají bedolini, aby splnili svou práci. 17. Nadto. Nejpodceňovanější kardiovaskulární potravina na zemi. Nadto. To je ta, kterou vědci stále označují za mimořádnou, a přesto ji většina západních lidí nikdy neochutnala. Nadto jsou fermentované sójové boby vyrobené z Bacillus subtilus, bakterií, nikoli plísní, která přeměňuje boby na něco, co silně voní,
Táhne se do vláken při roztržení a obsahuje jeden z nejvýznamnějších biomedicínských sloučenin ve fermentované potravinové vědě. Natoenáza. Natoenáza je enzym, který se vytváří výhradně během fermentace natto. Ukázalo se v klinických studiích, že rozpouští fibrin, protein, který tvoří krevní sraženiny. Přímo snižuje riziko trombózy, snižuje viskozitu krve a bylo srovnáno s farmaceutickými trombolytiky s ohledem na mechanismus působení pro kardiovaskulární zdraví. To není zanedbatelný efekt. Tvorba krevních sraženin je spojena se srdečními infarkty a mrtvicemi. Potravina, která brání hromadění fibrinu, skutečně chrání. Nadto je také jediným nejbohatším dietním zdrojem vitamínu K2 ve formě Mk7. Porce obsahuje přes 300 mikrogramů, zatímco doporučení většiny výzkumníků je 30 až 50 mikrogramů. K2 směřuje vápník z tepen do kostí. Na jeho nedostatek je spojen s kalcifikací tepen, osteoporózou a srdečně cévními chorobami. Nadto to zařídí úplně. Tradiční použití, 50 až 100 gramů, často konzumováno z rýží k snídani v Japonsku, což může vysvětlovat určité aspekty japonské délky života díky kardiovaskulární odolnosti. Chuť a textura jsou pro neskušené náročné. Přesto ho jeste. 18. Kultivované máslo, zapomenutý trávicí tonik. Tradiční kultivované máslo není ten hustý, nakyslý, tekutý produkt, který se prodává v kartonech v pekárenské sekci. Vyrobené z pasterizovaného mléka s trochou mléčné kyseliny. Pravé kultivované máslo je to, co zbylo po šlehání smetany na máslo. Tenká přírodní fermentovaná mléčná tekutina, bohatá na živé kultury, enzymy a jedinečnou strukturu tuků, kterou trávicí systém zvládá s neobvyklou lehkostí. V tradičních kulturách po celém Irsku, na Skandinávii a Jižní Asii bylo máslo denním trávicím nápojem. Nejprve ho pili nemocní. Staří lidé ho pili denně, kojencům se na něj navyklo. Za tímto zvykem byla moudrost a věda to nyní vysvětluje. Kultivované máslo je méně tučné než celé mléko, což usnadňuje trávení, zatímco si zachovává mléčné kyselé bakterie, které aktivně podporují funkci střeva. Obsahuje fosfolipidy, zejména sfingomyelin, které podporují integritu střevní sliznice. Výzkumy naznačují, že tyto sloučeniny mohou být chránou proti kolorektálnímu karcinomu. Obsahuje také cholin, vitamín B12, draslík a vápník v dobře vstřebatelných formách. Mléčná kyselina v pravém kultivovaném másle stimuluje vylučování trávicích enzymů, zlepšuje průchodnost a vytváří prostředí nehostinné pro patogenní bakterie. V tradiční indické medicíně je máslo ochucené kmínem, zázvorem a solí, nazývané chas, předepisováno jako trávicí tonik po jídle. Tento recept je starý tisíce let a má pravdu. Tradiční použití, sklenice s nebo po jídle, ochucená kmínem a špetkou soli. Je to trávicí podpora, která skutečně chutná jako něco, co byste si vybrali k pití. 19. Kvašené bylinné toniky. Stařická medicína se setkává s živou kulturou. Zde se tradiční znalosti a moderní věda o fermentaci setkávají v nejvíce fascinujícím způsobem. Ve téměř všech systémech tradiční medicíny, ajurvédě, tradiční čínské medicíně, evropském lidovém bylinkářství, indiánské rostlinné medicíně existuje třída přípravků, které spojují léčivé byliny s fermentací. Fermentované bylinné tonika, při jejichž přípravě kořeny, listy a byliny, procházejí laktovou nebo medovou fermentací do něčeho, co předává aktivní látky bylin jiným způsobem než čaj nebo tinktura. Důvod, proč je to biochemicky důležité, spočívá v tom, že fermentace představuje bylinné sloučeniny. Rozkládá složité polyfenoly na menší, lépe vstřebatelné metabolity. Vytváří nové sloučeniny prostřednictvím bakteriální transformace, které se v původní rostlině nevyskytovaly.
a přináší tyto sloučeniny spolu s probiotiky, která podporují střevní prostředí, ve kterém budou vstřebávány. Fermentované bezové tonikum, fermentovaný kurkumový kvas, laktově fermentované astragalus a zázvorové přípravky. To jsou skutečné tradiční léky s jak nahromaděnou empirickou podporou, tak s narůstajícím vědeckým ověřením. Například biologická dostupnost kurkuminů v kurkumě se při podávání ve fermentovaném, mírně mastném prostředí výrazně zlepšuje. Věda dohání to, co již tradiční léčitelé věděli. Metoda přípravy je součástí léku. Tradiční použití, malé dávky, i 60 až 120 ml jako denní tonika. Rozmanitost bylin znamená rozličné sloučeniny, které se dostávají do střevního mikrobiomu. Přemýšlejte o tom jako o personalizované botanické medicíně. Není potřeba předpis, stačí sklenice od zavařovaček, sušené byliny, solná voda a tymián. 20. Divoké fermentované ovoce, původní živá potravina. A zde přicházíme k číslu 20. K tomu, které jsem si nechal nakonec, protože uzavírá celý příběh. Než kdokoliv úmyslně začal něco fermentovat, fermentace byla přirozenou součástí jídla. Zralé ovoce ponechané na keři nebo spadlé na zem se spontánně fermentovalo. Divoké kvasinky a bakterie na každé slupce ovocné plody začínají proměnu okamžitě, jakmile je dostupný cukr. Každé stvoření, které se vyvíjelo vedle ovoce, včetně člověka, se vyvíjelo tak, že trávilo ovoce v tomto částečně fermentovaném stavu, ti s aktivními enzymy, s částečně spotřebovaným cukrem a živou mikrobiální komunitou. Divoké fermentované ovoce vzniká přirozenou fermentací zralého ovoce ve vlastním džusu bez přidaných kultur. Pouze organismy žijící na jeho slupce jsou součástí tohoto procesu. Je to jedna z nejstarších potravin v lidské historii. Fermentované mango, švestky, bobule, jablka a citrusy byly používány v tradičních kulturách jako trávicí pomůcky, energetická tonika a léky na stavy od zácpy po respirační infekce. Proces fermentace částečně rozkládá cukry ovoce, snižuje glykemický dopad a zároveň koncentruje obsah polyfenolů. Vytváří přirozené enzymy, amylázy, proteázy, lipázy, které přímo podporují trávení a generuje organické kyseliny, které mění prostředí střev ve prospěch prospěšných bakterií. Že moderní výzkum fermentovaného ovoce potvrzuje zvýšenou antioxidační aktivitu ve srovnání s čerstvým ovocem. Zlepšené prebiotické účinky na střevní mikrobiom a zvýšená biologická dostupnost fenolových sloučenin, jako jsou antokyaniny a resveratrol. Tradičně se malé množství divokého fermentovaného ovoce používá jako trávicí pomůcka před nebo po jídle. Fermentované ovocné chutny, tradiční v indické a středoasijské kuchyni, to přesně dělají. Stejně tak kvas z ovoce. A stejně tak všechny kultury, které chápaly jídlo jako lék, ještě předtím, než jsme zapomněli na rozdíl mezi nimi. 20 fermentací, tisíce let tradice a soubor moderní vědy, která stále přichází ke stejnému závěru. Střevo je vše. To, co bych od toho chtěl, abyste si odnesli, není seznam věcí k nákupu. Je to rámec. Lidé, kteří tyto tradice vytvářeli, jak kteří vyráběli kysané zelí během korejských zim, kteří jedli miso každý den po tisíciletí, kteří uchovávali fermentovaný česnek a med jako domácí lék. Neměli klinické studie. Měli pozorování. Měli těla, která jim říkala, co funguje, a celé své stravovací kultury stavěli na těchto poznatcích. Moderní věda se svými dvojitě slepými pokusy a biochemickými analýzami systematicky vysvětluje mechanismy, které tradiční kultury nikdy neměly potřebu pojmenovávat. Probiotika, postbiotika, krátké řetězce mastných kyselin, nadtoináza, aktivace kapsaicinových receptorů. Ta slova jsou nová. Moudrost je starověká. Tato jídla jsou vám dostupná.
ale kvalita je důležitá. A nemohu to zdůraznit dostatečně. Rozdíl mezi pravým, čerstvým, nepasterizovaným kysaným zelím a konzervovanou verzí s octem není zanedbatelný. Jedno je lék, druhé je koření, no které se náhodou jmenuje jako lék. V popisu najdete odkazy na značky a zdroje, kterým důvěřuji, spolu s kulturami pro začátek, pokud chcete některé z nich vyrobit doma, což skutečně doporučuji, protože vás to znovu spojí s tím, co jídlo vlastně je. Napište komentář a řekněte mi, která vás nejvíce překvapila. Které již jíte a které budete chtít vyzkoušet jako první? Čtu každý komentář. Pokud ještě nesledujete Homestead Roots, klikněte na tlačítko teď a zazvoníte si na zvonek. Přispíváme každý týden a teprve začínáme. Uvidíme se u dalšího.